vlastně záměru městské části ohledně budoucnosti Haldy Machu Picchu. Protože naposledy jsme vyžadovali podporu pana starosty pro vybudování skleparku a vlastně zase tím, že dneska se jste nepodpořili ten návrh k metropolitnímu plánu udělat z tohoto území území nezastavitelné a tedy ponechat ho v podobě, jaké je, tak se tady otvírá otázka, co tam vlastně chcete. No? Je to opravdu snowpark, nebo bude to jiný záměr? Děkuji. Takže pan Pastrňák. Děkuji za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, musím se zamyslet nad tím, ta je to technická. Jak už paní kolegyně Drhovi vysvětlit, jestli se nepletu, je to snad už po 3695. Co to tady vysvětloval pan starosta, pan Zeman Petr, i kolega Zelený, pro mě už teda, to nemluvím kolikrát, Machu Picchu je normální navážka, která má být odvezena. Tak nevím, co tam chcete dát za studie, za plány, za všechno tohle. Pochybuji o tom, že vám tam někdo udělá nějaké průzkumy nebo něco takového. To je normálně bohatostá navážka, která měla být dávno a dávno odvezena, protože to je všechno za magistrátem. Tak já si myslím, že byste toho vám fakt mohla nechat, protože jste tady druhý nebo možná třetí volební období. A rok co rok, zastupitelstvo co zastupitelstvo, tady z vaší strany řešíme Machu Picchu. Děkuji. Pan zastupitel Zeman, místostarosta. Takže ještě jednou, dobrý den, dámy a pánové, zase bych se rád vyjádřil k něčemu, co si myslím, že opravdu je poněkud na hranici. Zaznělo tady volení Machu Picchu, myslím všechno. Pan kolega Jaroš přečetl usnesení komise, následně vlastně v předložené radě. Já bych tomu chtěl říct jednu věc, tady přece zase nejde o Machu Picchu. Ta subědelka Drová řekla, že je to s podporou pana starosti. Tím se opět usvědčila ze lží. Toto je prostě sprostá lež, protože pan starosta toto nikdy nepodpořil. Pouze byl účasten na komisi, která to projednala v té formě, jak říkal pan kolega Jaroš, a tam nehlasuje, nemá ani hlasovací právo té komisi. Takže se jedná o jasnou lež. Tímto tvrdím, že vědomě a záměrně lžete, není to poprvé, pokračuje vaše soustavné lhaní, a to lhaní je zacíleno jedině na to, aby se destruovalo toto zastupitelstvo a je zaměřeno proti občanům městské části. Děkuji. Děkuji. Dále paní zastupitelka Drhová. Já si myslím, že tohle začíná být na hraně osobního napadání, jo? Takže bych opravdu byla ráda, abyste si dával pozor, co tady říkáte. Protože bychom, já jako nejsem příznivec nějakých prostě právních jako řešení těch věcí. Ale my v podstatě, já jsem upozorňovala na to, že, nebo vycházela jsem z toho, že každý máme právě to, co tady říkal pan kolega Pustinina, že vlastně máme na to nějaký názor a ten by se měl objevit právě, protože hlavně Machu Picchu máme k řešení prostě každý půl rok. Tak si jasně říct, co tam chceme. Kdybyste chtěl, aby se to odvezlo, tak proč komise neřekne, jako ať to odvezou, nebo že nesouhlasíme s tím, aby tam byl snowpark. Místo toho, já vycházím z toho, a to tady mám, že vlastně je ve volebním programu pana starosty, čtu haldu v centrálním parku, proměníme za prostředky soukromého investora na malou sjezdovku s umělým zasněžením v zimě a dráhu pro bajky v létě. Radnici to nebude stát ani korunu. www.odspraha13.cz jo. Takže jako nevím, jak můžete, vy tady takové veřejně mě prostě napadá. Když já jako z veřejných zdrojů přečtu toto a závěr prostě komise je takový jako říct ani ano, ani ne, tak jako moje interpelace byla. Pojďme si teda říct, co tam opravdu chceme, protože tohle je taková jako podivná hra. My tady jako vpředu opakovaně říkáme, že bychom si přáli, aby háda zůstala zeleným kopcem. A v tomhle jsme prostě jasní a meleme to tady, ano, meleme to tady už hodně dlouho. A jednou je to bobová dráha, jednou je to snowpark a furt se to jako plíživě sem dostává. A dneska mě zarazilo, že když jsme hlasovali o připomínkách metropolitního plánu, kde bychom navrhovali, ať se to stane území nezastavitelným, tím by se to vyřešilo, tak to neprošlo. Tak
Tak jenom bych poprosil, aby všichni, kdo mají chytré telefony, aby se podívali na www.odspraha13.cz. Víc vám k tomu neřeknu. Podívejte se na to a uvidíte, co tam je. Já jenom ještě lehké doplnění k tomu, že my jsme požádali magistrát hlavního města, tak jak mi uložilo zastupitelstvo, aby na svých pozemcích, to znamená na pozemcích pod Makču Pikču, které jsou magistrátní z větší části, aby vytvořil územní studii. Na to nám bylo odpovězeno, mně, jako když jsem to uložil zastupitelstvem, že na toto nemá finanční prostředky a že to dělat nebude. Takže my jsme vyčerpali skoro všechny možnosti zatím a nikdy nezabráníme tomu, aby někdo nepřišel a nezeptal se, co byste řekli tomu, že bych chtěl na pozemku XY udělat tohle a tohle. To je na všech ostatních pozemcích, takových věcí tady dostáváme neuvěřitelné množství. Já mám i plnou skříň takovýchto i hloupostí. Na Machu Picchu už to bylo akvapark za 1,5 miliardy, potom různé běžecké dráhy, já nevím, co všechno. Atletická hala tam byla plánována, všechno to znamená z toho. Teď se samozřejmě před volbami hodí to, že někdo přišel a na komisi se zeptal, co bychom řekli na to, kdyby tam měl být nějaký snowpark. A my jsme na to řekli, že to bereme na vědomí, ať nám doloží všechny dokumenty, které jsou tomu potřeba, abychom případně mohli rozpoutat širokou diskuzi na toto téma, anebo abychom rovnou mohli říct ne, ale na základě nějakých dokumentů a ne na základě prostě toho, že někdo se jenom zeptá, tak my mu řekneme rovnou ne, no tak to bych teda, to by to tady dopadlo. Zastupitel Petříček technicky. Jenom krátkou technickou. Ta hoda má pan Pastrňák pravdu, že je to nalážka. Ale ta tam byla tak před 30 lety, teď už je to skoro součástí parku. Ty lidi tam pořád chodí, teď už je to zelený kopec, teď už to není holá navážka, kterou bychom měli odvíct. Teď se to snažíme dostat do toho systému, aby to bylo navázané na park, aby tam ta zelen zůstala. Já bych to nechtěl odvážit. Jenom si vás nechtí doplnit. Navíc centrální park jako takový, včetně té navážky, byl nějak naprojektován a má nějaká autorská práva. S každou věcí, která se děje nejenom v centrálním parku, ale i u Haldy, jsou prostě spojeno to, že nějakým způsobem je to muselo být projednáno i s autorem vůbec toho projektu. Já vůbec nevím, o čem se bavíme, my se bavíme o cizí zahradě, když to tak řeknu, to není naše. Já když dostávám dopisy občanů a mi říkají, to je naše halda. Já si pamatuju, když se ta halda navážela, když mi bylo nějakých 8 let, nebo kolika jezdili jsme okolo, tak všichni stodoláci řvali, odvezte si to, tady je hromada bahna, co tady s tím děláte, jo. Takže tam jenom vám chci říct za prvý, to není naše halda, to je halda magistrátu a někdo čas od času přijde a zeptá se, co byste řekli, kdybych to měl tohle a tohle. To je všechno. To je prostě celé. Nic víc, nic méně. Pan zastupitel Novňák technicky. Já chtěl jenom doplnit vás. Asi jste to třeba na těch stránkách nenašel a najdete to, když tak v kapitole Lepší život na 13 v tom programu. Ohledně teda, že to máte vlastně ODS právě třeba, že to má program. Možná vy to ani nevíte, no to ještě pak, když ty ho posmutníš. Děkuji. Já jsem chtěla říci na dotaz pana místostarosty Jaroše, co by se mělo dělat. Přesně to, co jste řekl, pokud vím, že tam nechci nic stavět, tak mi tady může přistát jakýkoliv návrh jenom podnět. A já řeknu děkuji, nechceme. Naším záměrem je, aby to bylo zelené. Protože jako stavět, připravovat územní studie a tak dále, to všechno stojí peníze, je to zbytečný to protahovat. Proč to požadovat, když víme dopředu, že my tam vlastně nic nechceme. No, takže mě zarazilo právě na tom zápisu, že jako se bude, že to je takový právě jako úhybný manévr a dal jsem to ano do souvislosti s tím, co má pan starosta v programu. Tak, děkuji. Jenom chtěl bych říci, že se omlouvám, pan Murňák měl pravdu, na těch stránkách to je. Musím říci, že pravděpodobně je to hacknuté, protože nic takového. Je to prostě tak, je to realita. Nevím, jakým způsobem se to dostalo. Já to tam dát opravdu neumím. Možná pan Murňák, který se směje, to umí. Děkuji. Pan zastupitel Zeman. Předím to omlouvám paní, na co by docela dělali za své tvrzení o tom, že lže, protože přestože sleduji stejně tak jako pan starosta stránky, respektive
stránky ODS, tak jsem tam nic takového neviděl. Takže pokud to skutečně, tak se vám velice omlouvám za